Bylo nebylo jedno peklo. Jste Máchalová z Lhoty u Čertový skály. To bych byla. Tohle, ukaž. Kde to je? Tady. Nes. Dorota Máchalová, to je stránka 1027, 8. řádek vlevo dole. Já vidím. 8. řádek vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Ano, to je tady. Jsi drzý čert. Kam čert nemůže, tam nastrčí bábu. Ale co s ní? No co? Když jste mě přinesli sem, tak mě snad zase vrátíte zpátky, ne? Tak to teda ne. Ne, Peklo není žádný holubník. velice správně řečeno, Ne. ano. Podle pekelného řádu platí, co peklo schvátí, to už nenavrátí. Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymýšleno bylo dobře. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkný zařízení. Polívka hřeje se, hostinskej směje se, že mu pivo dobře pění. Tyhle umělci jsou všichni saláti. Narval bych je do myšelinky tahat pneumatiky. Hajzl intelektuálský.